Hello my friends, a vítejte u hry Trials Evolution Gold Edition. Toto je velice speciální video pro mě, protože jelikož a poněvadž toto je zcela první video, které nahrávám s novým procesorem, s novou základní deskou, s novými paměti a prostě je to všechno takové krásně nové. Až na grafickou kartu jsem tak nějak ťuknul do stolu, takže to nebude až tak úplně dobré. Každopádně myslím, že tohle je úžasná hra, která by mohla tak nějak demonstrovat to, že se moje videa poměrně zlepší, co se týče především frameratu. Pokud si tedy porovnáte mé poslední video z Trials Evolution, které jsem nahrál před několika měsíci, přesně kdy to bylo. A tohle to tak asi byste měl vidět nějaké zlepšení. Takže máme tady 6 nějakých uživatelských tratí, které jsem vybral podle hodnocení, takže by měly být dobré. Máme tady nějaké lehké, teda tahle je lehká, pak tady máme pár středních a pak tady máme jako na závěr takové opravdu perličky, tady dvě těžké. Pravděpodobně asi všechny nedokončíme, takže když tak se na zbytek podíváme v dalším videu, pokud byste to teda chtěli. My si tady dáme zatím tady ten mineshaft, protože to je jednoduchá trať, takže by neměla být vůbec nějak obtížná. Obvykle teda, jak byste viděli, lidi dokonče za 28 vteřin, takže myslím, že bychom měli mít zmáknutou za chvíli. Takže jdeme tedy na to, je to tedy Supercross, takže měl by se teda správně hrát ve více lidech, ale koho to zajímá, protože mě to teda opravdu nezajímá. Ne! Dobře, náš cíl bude, dobře, už se mi nepovedl můj cíl, a povedl, dát 0 spadnutí. Taký drobný cíl, který už se mi asi kontent zdaří, ano, nezdaří, takže nevadí, takže aspoň na jedno spadnutí, takže budeme tady krásně hill climb, tady se perfektně ukáží přednosti ovladače naproti klávesnici. Nechápu, jak někdo může, dobře, tohle byl epický fail, ale nechápu, jak někdo může prostě dělat prostě tady ty jízdy do širokých kopců, ne širokých, ale hlavně strmých kopců na klávesnici. To jsem prostě v životě nepochopil a myslím, že se to dělá určitě velice obtížně. Ne teda, že by mi to teďko nějak extrémně šlo i tak, ale vidíte, co tím myslím. Do prčic už tak, teďkon už to zvládneme. Tak pozor, popatrně. Klídek, jenom v klidu, nebudeme se někam hnát, protože my nehrajeme na čas, ale na to, aby se to dokončili. Tak výborně. Když mám takové problémy s lehkou tratí, tak pak to asi bude trochu už náročnější. Ale no tak, teď jsem fakt ten checkpoint nezasáhl, teď jsem byl úplně přesně u něj. Nevadí, nevadí, máme dost času. Teď už to zvládneme. Ano, zvládneme, i když se narazíme, ale koho to zajímá. Dobře. Tak opatrně. Pomalu, ale jistě. To není pomalu, ale jistě. Řidiči. Říká se tomu řidič motorky, nejspíše ano, že jo. Říká se pilot motorky nebo něco podobného. Tak se mi to líbí, výborně, tady máme další úžasný hill climb, takže se na to pořádně připravíme. A vyjedeme vzhůru. Dobrý, jsme na zemi, ano, jsme na zemi, zatím se nám daří velice dobře, ale to se může změnit během 2 vteřin. Dobře, tohoto je další velice zajímavá pasáž, která mi možná bude dělat protíže trošku. A když říkám trošku, myslím, že by mě absolutně nemožná, ale to se ještě uvidí, výborně, ani se nedostanu k té velké překážce, která je přímo tady. Dělej, jeď, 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 ty to dokážeš, výborně, řidiči, neodvážný, ne, ale neohrožený, ano, neohrožený řidič. Právě jak on spadnul do vody a tím pádem jsme se tady zase zpátky. Proč to není checkpoint, mi můžete vysvětlit? Měl by tady být checkpoint, ne tady, ne, ale nahoře by měl být checkpoint, koukám, že asi tvůrce této mapy neočekával, že by se někomu nemuselo podařit se dostat nahoru a potom přeskočit dál. No, už tam skoro byl! To vůbec nechápeš, ty prostě musíš vyjet takhle hezky nahoru, ne, převážet se dozadu nemusíš, jako, to je taky jako bonus jenom. 16 pádů, dobře, tak můj cíl udělat to bez ani jednoho pádu se nám vzdaluje na světelné roky, ale to nevadí, protože já ještě stále mám spoustu dalších pokusů. Proč mi to dělá problémy? Neměl by mi to dělat takové problémy, když to možná to je docela obtížné. Tak a jeď nahoru, vyjet, povídám, vyjet nahoru, jestli ještě jednou nevyjedeš nahoru, tak se na tebe naštvu a nechtějí, co se ti stane, když se na tebe nechtějí to vědět, co se stane, když na tebe naštvu, prostě to nechtějí vidět, protože to nebude hezké. No, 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 no tak, dobře, klídek, nebudeme se nikam hnát, nebudeme se stresovat a prostě tam vyjeď. Dobře, tak tohle to asi nevyjde. Musíme najít takovou správnou taktiku, takže vyjedeme, uděláme tohleto, ano, ano, to je ono. Akorát by se ještě tam mohl dát to kolo dozadu, takže takhle. A výborně, ano, ano, to je ono. A teď on epický super jump. Kde je ten checkpoint, sakra, tam žádný není, ne, snad. Nebo tam ta torch, to není tady, jestli v Minecraftu, tam ta loach, budeme mluvit tady česky. Tam ta loach, možná bude checkpoint, nebo já nevím. Je úplně divné, že mi teď prostě napadla torch, když Minecraft prostě nehraju, ale nevím, asi je to prostě nějaké mentální zvláštní. Ano, tam byl vzadu v pozadí checkpoint velice inteligentně umístěný. Velice krásně umístěný, aby se nikdo nevšiml. A cíl! Dobře, takže 3 minuty 27 vteřin, mohlo by to být mnohem lepší, ale myslím, že to byla poměrně taková dobrá trať. Dáme ji 4, nebylo to úplně jako pětková, takže byla to taková 4ková trať.
Teď možná mě všichni budou nenávidět za to, že nejsem úplně. Ale vidíte, všichni si myslí, že to je 4, takže když si myslíte, že to byla 5, nebudu vám brát váš názor, tak si ji prostě zahrajte a dejte jí 5 hvězdiček. Tak je všechno, co vám na to řeknu. Co si dáme teď? Tohle je těžká nebo střední? Tohle je střední, další supercross. Takže dáme si tady tu třeba, protože proč sakra ne, nemáme v tom nějaké žádné zábrany, co si dáme předtím a co si dáme potom. A tu už nejdeme další supercross, takže by to neměla být nějaká super těžká trať. Tady jsme ale v trials, tady je všechno možné. Výborně, už jenom teď vidím, že to je nějaká velice náročná trať. Na, dobře, už to není náročná trať, už se to přestalo tak nějak trošku mě zasekávat, takže asi tam musel dočíst nějaké textury nebo nevím. Výborně, a teď už se můžeme tedy plně vrhnout do tady té úžasné trati, která zatím vypadá velice jednoduše, možná ještě lehčejíc než ta minulá. I když máme sice jeden pád, ale to je hlavně díky mé blbosti, tohle to taky bylo hlavně díky mé blbosti a nebudem se co nalhávat, většina věcí, které kterékoliv hře udělám, je kvůli mé blbosti. Výborně, ale teď už se nám začíná opět zase dařit. Tohle je velice jednoduchá, tady mi teda zatím připadá, ale kdo ví, třeba tam potom bude nějaký super jump, který prostě to najednou vyhoupne obtížnost absolutně do neznáma. To v podstatě ten jump není teda, ale kdo ví, třeba přijde za chvíli. No, třeba tady ty schody, ano, to by mohl být celkem problém. Takové malinkaté schody, no tak prostě tam vyhoupně se tak, výborně, jako že si pochopil odvážný řidiči, neohrožení řidiči. Už to jsme neměli nikoho neohroženého, takže toto je neohrožený řidič Jarda. Ano, neohrožený řidič Jarda právě se vydává na cestu a opět padá na záda a to mu určitě neudělalo moc dobře, ale má helmu, takže by se mu zase nemuselo vůbec nic stát. Tohle to je médium, tohle by spíš tamto jim připadlo médium, aha počkej, tak tady už máme nějaké velice obtížné a dlouhé schody hlavně. Už jich tam máme asi pět schodů, to by mohlo být celkem problém, nepřevážíš se, výborně, dobře, Jardo, správně, ne Jardo dopředu, Jarda, výborně, ano, ano, výborně Jardo, správně, ne, to zadu hezky tak, výborně, kudy mám jít, aha, konec. Tohleto bylo mnohem jednodušší než ta minulá, dám jí také 4. Nebo to opět 5. A 5. trať musí být opravdu výjimečná. Tahle trať nebyla výjimečná, to byla taková nadprůměrná, řekněme. Nebyla špatná, to ani v tom nejmenší slova smysl, ale nebyla až tak vynikající. Urban Legend to je těžká, ano, takže těžko je si dáme na závěr, aby jsme to tak nějak uzavřeli nějak pěkně. Tohle je taky těžká, ne, to je médium, takže si dáme tuhle. A to už není supercross, už je to trials, takže tady už můžeme mít asi takové nějaké zajímavější scénické děje, třeba něco v pozadí, nějaké skriptované události a tak dále. Třeba je mít nebudeme, ale doufáme teda, že budeme. Jdeme tedy na to. Ano a výborně, tak to jsem se dostal hodně daleko, než jsem si tady toho pletíva, co tam je. Výborně, ano, správně. OK, přes tohleto vůbec jako něco se děje. Bacha na kráter zkázy. Dobře, kráter zkázy nás pohltil a to není úplně dobrá věc, kterou by se mohli dělat. No tak, převalkul se tak, výborně po zábradlí. Přes kráter zkázy číslo 1 a spadneme na něco, nějaký kus železa, který má reprezentovat možná nějakou část kosmické lodi, či kdo ví co, ne, Jardo, prosím tě, Jardo, Jardo, hezky, takhle, výborně, takhle se tam v místně a nepřevaž se hlavně, dobře, správně přes kráter zkázy a konečně první checkpoint, takže sláva nám, výborně, Jardo, tak teď jsi to opravdu opět zkazil, ale to nevadí, protože by se asi dostaneme někam. Výborně, obří pavoučí robot děsu a hrůzy, který je způsobil to, že Jarda se odrazil od tamté plošiny, protože byl moc zadem prázdný tím, že se na něj koukal a byl absolutně zděšený jeho absolutní děsivostí, takže můžeme jít opět dál. Výborně, už to můžeme konečně trochu rozjet. OK, tohle to bylo hodně zajímavé. Bacha, zběsilý robot v radosti, kdo ví co. Epický výbuch, který způsobila nějaká kosmická loď. Nejspíše teda, nevím, jestli to bylo třeba nějaké letadlo, nějaký dopravní prostředek mimo jsem na této planetě. Aha, očekával jsem, že nás to odfoukne. Ale jim se tohoto Jarda schodil, protože je velký ničitel světů, takže výborně. Tohle je taková krásná, příjemná trať, žádné problémy. Ale kdo ví, nechce to nějak zakřiknout, protože kdo ví, co si na nás autor mapy připravil. Třeba tady dal prostě nějaký epický super jump, počkej, tady by mohl být cíl, ale nebo takže dobrý, takže to bylo velice jednoduché. Ale ještě nás čeká nějaká pokonečná událost, tedy to, že Jarda odletí kosmickým talířem někam do neznáma. A to je něco, co vypadá velice, velice zajímavě. A to je asi všechno. Tohle byla taková pitková trať, tohle byla opravdu taková krásná, vymazlená trať, nebyla úplně nějak ani složitá. A nebyla na druhou stranu ani úplně, no ne, byla jednoduchá, vezmeme to na rovinu, byla jednoduchá, ale to nevadí, aspoň se nemusel nějak stresovat nějakými složitými jumpy.
Toto je myslím poslední médium, ano, pak máme ještě dvě těžké tratě, které budeme muset projet. A pokud nám zbude čas, pak si dáme ještě nějaké tratě přímo z normální VC od vývojářů. Bude to vypadat velice zajímavé, jak tam tohle to sakra přejít, by mě zajímalo. Tohle to by možná trochu náročnější, než jsem původně očekával teda. Jak tohle to mám sakra překonat? Nemám sebe menší... OK, aha, tak tohle je velice zajímavé. Tohle je velice inovativní. Vůbec nevím, jak to dokázal, ale tohle to vypadá zatím velice zajímavě. Dobře, jsem si, že tam nebyl checkpoint, naštěstí tam byl. Tohle to bude celkem problém asi. Protože se tam zasekávají ty kola. Dobrý, dobrý, Jardo! Ne, Jardo, spadnu opět do vody. Jardo, ty to dokážeš, Jardo. Mně se strašně líbí, jak se to úplně prohybá to kolo. OK. Epický, sice epický super backflip, ale ten nám nějak nepomůže. My se musí dostat až nahoru, to bude poměrně tragické, bude to hodně problematické. Dělej, Jardo, výborně, Jardo, skoč tam. OK, epické, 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 ale bohužel se mi nám to nějak nepodařilo, takže sice to bylo úplně totálně úžasné, ale totálně zbytečné. Tam je checkpoint, my se musí dostat na tu nejhornější plošinu, abych ho dostal. Takže Jardo, ty to dokážeš, já ti všichni věříme. Dobře, jsi se tam nedostal, že musím až dalšímu checkpointu. Aha, já musím přeskočit tam ty kvádry. Asi na tom autu, nebo doufám teda, že ne, protože to vypadá jako absolutně nemožné. Jardo, ty to dokážeš, skoč tam, výborně, kočáme ten checkpoint. Jsem teda neumřel, ale to je jedno. Bacha, Jardo. Výborně, dobře, tohle to není možná úplně nejtaktičtější, OK. Bacha na auto, přeskoč, dobře, tak víš co, přeskoč tam to, zkus ho přeskočit. Dobře, tohle se nevydařilo. Zase to vypadalo hezky, ale bohužel Jarda stejně spadnul. Dobře, tohle auto bude větší problém než... Dobře, tak to už nebude. Bejval, ale teď už to auto nebude problém. Pokud teda tady bude někde checkpoint. A já už se s ním budu muset setkat znovu. Aha, tak to jsem nějak nevychytal. Ale teď už něco tam mám dělat. Takže bacha auto, dobře, tak asi se nemá nějak překonat. Dobře, tak také se určitě překonat nemá. No také už určitě ne. Hezky se k něj nasměrujeme, výborně. A propadneme až sem. Kde se hezky zastavíme a teď už to můžeme jednoduše přejet. No ne, Jardo, proč jsi to udělal, ty mě chceš naštvat nebo co? Prostě si řekl, že prostě mě zradíš, až už nebudeš poslouchat mé úžasné pokyny, které ti mohou zajistit absolutní vítězství. No pojď se, dobře, tak Jarda přece jen přepadl, takže zkusme také pomalu tam jet a teď ho přeskočit. Dobře, tohle možná byla ta největší hovina, kterou jsem kdy udělal. Prostě rychle asi. Možná rychle byla asi nejlepší taktika. No možná, že ani ne. Dobře, ale Jarda, pozor, Jarda vypadá, že konečně se chytil nějak. Ne, věď nahoru hezky, pomalu, ale si tak, výborně, Jardo. A hezky teďko nahoru a tady to prostě rozjeď, co nejvíc to jde. Jedeme, Jardo, ty to dokážeš, vzhůru do nekonečna a ještě dál. Dobře, tak tohle se nějak nevydařilo, jak jsem původně chtěl. Nevadí, mám ještě spoustu dalších pokusů, tohle bylo možná nejúžasnější překonání auta, které jsem kdy udělal. A musím se rozjet teda mnohem rychleji, než jsem se rozjel předtím, takže jedeme, Jardo, a epický super jump. Ty to dokážeš, výborně, Jardo, konečně. Aha, tak počkej, toho bude trochu náročnější, než jsem čekal. Kdo by byl řekl, že takováhle hovadina může být tak těžká? Vypadá, že Jarda je velice mentálně zaostalý, protože kdyby nebyl, tak by to objel kolem. Ale ne, on prostě si řekl, že musí překonat tady tu velice obtížnou pasáž. Jak to tam sakra udělat? Rozjeď se a... Ne, dobře, tak... Rozjeď se pomalu, pomalu se rozjeď, hodně pomalu se rozjeď. Převaž se dopředu, dozadu, dopředu a... Ne, dobře, tak ne. Jak tohoto mám udělat? Tohoto bude hodně těžké, abych tak nějak řekl. Pomalu, pomalu, Jardo. Tak, výborně. Tady víte úplně jasný kontrast mezi médium tam. OK, no, výborně, nabodl se, to asi nebylo úplně nejpříjemnější. Jenomže Jarda už je zpátky na své motorce a ho opět se vrhá do dalších pokusů o překonání této velice obtížné překážky, která mi asi bude tropit problémy ještě za 20 let, možná i ve snu, možná jsem o ní bez zálu tady té překážce prostě, tady ta značka mě tam absolutně deptá a asi mě tam ještě dlouho deptat bude. No tak Jardo, no tak ne Jardo, prostě počkejte, zkusme se rozjet a vyskoč tam, možná zkusme tam dělat frontflip, to by mohlo fungovat. Epický frontflip, a takhle ne, tak jsem to zrovna nemyslel, myslel jsem se rozjet. Já toto, a epický frontflip, ne, tak také taky, ne, jsem to nemyslel, myslel jsem jako teďkon, třeba, ne, tak také jsem to taky nemyslel, teď, ne, tak teď taky ne, pomalu, ne, rychle, ne, rychle to taky ne, tak teď by se měl udělat ten frontflip, takhle, ne, skoro Jardo, výborně, dělej Jardo, povídám, dělej Jardo, jestli to ještě neuděláš, tak ti asi urazím hlavu.
Tak ještě jednou, ještě dělám jeden pokus. Ještě jeden pokus. Dobře, tam ten level byl absolutně nesplnitelný, protože jsem se ani vykašlal, prostě to nešlo udělat. A tím pádem si asi dáme nějaké normální levely přímo od vývojářů. Takže co tady máme? Máme. Já jsem se všechny už splnil, ale ne všechny na zlato, takže zkusíme nějaké aspoň na stříbro třeba. Zkusíme třeba tento. Ano, třeba tady ten zkusíme level. A zkusíme dát aspoň na stříbro, protože bronzová medaile je hodně špatná a já se teda pokusím můj čas vylepšit. Je to už může si absolutně děsí. I když si tady level vůbec nepamatuju vůbec něco to je za level. Ale to nevadí, já myslím, že to stejně zvládnu. Výborně, tamhle vidíte tu tečku, což je můj nejlepší čas a který už přejíždím, protože jsem absolutně. Protože tak asi bych neměl nic říkat, dokud se mi nepodaří splnit absolutně celý. Ale to nevadí, protože já myslím, že jsem určitě někde spadnu hodněkrát a tam to určitě dotáhnu. Já to teda furt nedotahuji a to je poměrně špatné. Doufám, že tady bude. Ano, tady možná umřu, neumřu. Výborně, Jardo, dobře, Jardo, kde seš? Ano, tady musíš opět spadnout sem. Jak je možný, že furt jsem před sebou, ale už nejsem, protože jsem absolutně rychlejší a už vedu, dámy a pánové, už vedu a už to všechno absolutně totálně ničím a ten level bude prostě vítězný. OK, tak tohle bylo to nejlepší, co jsem kdy udělal v téhle hře. To si zaslouží opakovaný záběr. Ano, tohle bylo absolutně profesionální. A já bych řekl, že teď to všechno už bude absolutně děsivé, ano, přesně tak, správně. Jak jsem se zase dostal, mě můžete vysvětlit, ale no tak vážně. Že bych se přece nezlepšil. Já nevím teďkon, kde jsem předtím, kde je můj jako lepší čas, aha, on je až tamhle a já teďkon padám do neznáma a opět padám. Dobře, tohle se nevydařilo, zkusíme jiný level. Tady ten level asi nebude pro mě splnitelný, zkusíme třeba, ne, tohle to bylo těžké, to si pamatuju. Třeba nějaký ten level, ano, tady máme další levely a tady to třeba nemám splněné, ano, tohle bych mohl splnit, neříkejte mi, že tohle dám na zlatou, to musím dát prostě na zlatou, to bude můj cíl, jestli to dokážu, tak jsem prostě nejlepší, to zase nedokážu, ale to je jedno, že koho to zajímá, možná si počkám, až se takhle dočtou textury a vypadá, že už to všechno se daří v pohodě, ano, už to všechno jde tak, jak má. Tak a jdeme na to tady. Jdeme na to, zatím teda vedu, ale problém je, že pokud jste zlatou, nesmíte ani jednu spadnout. A to je to, co mě asi drželo zpátky. Já jsem totiž tady asi spadnul jednou, buď jenom nebo dvakrát, jsem to si teď nějak nevšiml předtím. Jeď, Jardo, jeď, nesastavuj se. Tak, vyberně. Ne, Jardo! Jarda spadnul, to je velice špatné. Dobře, druhý pokus, Jardo. Neboj se, máš dost času. Ty to doposud musíš dokázat a už což opět druhý, ale to nevadí, protože ten jezdec před tebou, kterého ani nevidíme, protože je to jakýsi duch. Spadnul a ty určitě nespadneš, teda to je tvůj cíl, abys nespadl, to je všechno, co mě zajímá. Jardo, ne, Jardo, Jardo, prosím, co to bylo? Můžeš mi to prosím vysvětlit? Ne, on prostě bude mlčet. On nemůže prostě mi to vysvětlit, on prostě musí mlčet. Je pravda, že je asi zaneprázdněný jezdím a Jardo, nepřemýšlej prostě nad tím, co ti teď říkám, ale prostě jeď. Kašli na všechno a Jardo prostě. Jardo, můžeme vysvětlit, co děláš? Jak se tohoto mohl dopustit? To vypadá, kdyby se to udělal schválně. Nebudeš je sabotovat tady. Prostě nestrpím tady žádnou sabotáž od tebe. Od tebe obzvlášť ne, Jardo. Výborně, Jardo, to jsem přesně chtěl. A teď pozor, teď přijde okamžik pravdy. Počkej, Jardo, ještě předtím si bych chtěl sabotovat, jo? Ještě před okamžikem pravdy. Tak teď přijde okamžik pravdy, Jardo, ty to dokážeš. Všichni ti věří? To je správně, Jardo, výborně, Jardo. Ano, ano, to je ono. Jarda se, koukám, opět začíná chytat svého umu a už opět jede, dámy a pánové, Jarda, velký motokrosář, Jarda už jede a zatím teda se mu daří, ovšem to se může změnit, doufíme teda, že Jarda něco neskazí, on to zkazil, Jardo, jak je toto možné, jestli tohle může stát? Tohle jsme trénovali tak dlouhé hodiny a ty jsi to přece jenom zkazil, jak je tohleto možné, Jardo, tohleto opravdu už není možné. Tohle to byla další velká chyba velkého motokrosáře Jardy. To je velice tragický den pro něj a pro celou jeho rodinu, protože nepřinese velice tvrdě vydělané peníze, které mu prostě nedám, pokud tenhle level nesplní. Ale kdo ví, třeba ho ještě splní, ještě má spoustu času. Ještě Jarda to může zvládnout. Nemoc mu teda nevěřím, ale kdo ví, třeba to Jarda zvládne. Výborný, Jardo. Ano, neohlíží se na toho motokrosáře před tebou, on teda za tebou. Ten tě vůbec nezajímá, tebe zajímá jenom dokončit tady ten level. Bez jediného chyby, bez jediného pana chyby a to se ti momentálně opět nepodařilo, Jardo. To je velice špatné. Dobře, zkus to znova. Neboj se, já ještě stále jsem v tobě nestratil důvěru. Ještě stále ti věřím, že to můžeš dokázat.
A všichni určitě věří taky, ty co teď se dívají na tohleto úžasné super video, kde Jarda se snaží překonat ten on level. A zatím se mu to teda daří momentálně, sice je druhý, ale toho vůbec nemusí zajímat, protože ten před ním určitě jednu spadne, minimálně jednu spadne. A toho opět posune dopředu. Jarda se zatím prosekává tímto levelem jako nůž máslem a zatím stále jde dopředu tady s rozkazem minule. Teďkon výborně Jarda, výborně to Jarda dokázal, ovšem Jarda teďkon dělá chybu, a která ho může stát život. A ono to stálo život. Jardo, nesmíš udělat ani jednu chybu. Kolikrát si ti to mám ještě říkat, tady musíš prostě jít bez chyby od začátku až do konce, pokud chceš mít tu zlatou medaili. Pokud chceš mít zlatou medaili, prostě od začátku až do konce, to musí být krásná jízda, která nebude obsahovat ani jednu jedinou chybu. Uvidíme, co to teďkon Jarda dokáže. Čeká ho jeden z jeho posledních pokusů o překonání do levelu, ale pozor, Jarda dělá další chybu. To je velice tragické, Jardo. Dám ti poslední pokus. Pokud toho teďko nesplníš, tak bohužel tenhle level nebude nikdy dokončit na zlatou medaili. A všichni budeme nešťastní. Všechno je ve tvých rukách. Celý osud tohoto videa je ve tvých rukách, Jardo, takže prosím tě. Prosím, Jardo, ty to dokážeš. Všichni teďkon mu fandíme. Ano, můžete mu i zatleskat, prostě ho roztleskejte, Jardu, ať udělá nějaký epický super výkon. A ať dokáže překonat level. Pozor, ne, Jardo, jak se toto mohlo udělat? Jarda opět leží a dělá andělíčky. No možná je to, vypadá docela naštvaně. Mlátí rukama do toho železného plátu, čili kdo ví, co to je. A je určitě velice nešťastný z toho, že to takto pokazil. A tohle to je tady kolem tohoto videa, dáme panové. Doufám, že jste si tohle video ze hry Trials Evolution užili. A já bych se teda s vámi prostě rozloučil, až po tom, co dáte like, teda dejte ho právě teď v tuhle chvíli. Výborně, správně. A já bych se s vámi prostě rozloučil, slovy Hey Panet, a uvidíme se tím nějakého mého dalšího gameplay videa.